Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás už u 282. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft a dneska už konečně začneme pořádně něco dělat, vím, že už jsem to sliboval dlouho, ale už to stačí, musíme se do toho zase opřít a dnešním dílem se do toho opřu tak, že podle mě to ani nikdo nečekal, protože lidi, já jsem nahrál za kamerou třeba 10 hodin, nevím, strašně dlouhý čas od minulého dílu, strašně jsem se připravoval na dnešní díl, myslím si, že se máte na co těšit a hlavně jsem za kamerou udělal strašně moc takových těch věcí, které podle mě do se nehodí a který jsem strašně dlouho odkládal a strašně dlouho jsem je sliboval. A já budu strašně moc rád, pokud se vám dnešní video bude líbit a pokud budete uh, tak hodně a oceníte tu snahu, abyste dali like, jsem zvědavý, jestli překonám nějakých 10-15 tisíc lajků, budu fakt mega moc rád, protože jak sami už v nejbližší době zjistíte, tak jsem to udělal fakt nesmysl, úplný nesmysl lidi. Já vám to samozřejmě výjmenu, jinak dneska budeme stavit poměrně speciální věc a to je... Uh, ten vstup do té naší kopule. Uh, já abych začal. Tak, první, co jsem udělal, je, že jsem dostavil tu kopuli celou, to znamená, celá ta skleněná kopule je hotová. Nemyslím si, že je potřeba tam běžet a ukazovat vám to, prostě je to dostavený, celý je to hotový. A v rámci toho jsem se rozhodnul, že už začneme řešit ty vstupy. Jeden vstup tam máme tam z té jeskyně a druhý vstup, který zatím plánujeme, uděláme tady z té cesty. Tady si můžete všimnout další novinky. Zastavil jsem to tady, je to z toho důvodu, že už chci, aby ta cesta ode dneška byla tajná. Aby ode dneška, kdo se podívá na můj let's play, tak aby nevěděl, že tady prostě je cesta a že tudy se dá dojít právě do na Kopule. Takže tady už je to takhle předpřipravený, je to tady takhle předvykopaný, takže možná dneska uděláme cestu, uvidím, jak to stihneme. Buď ji udělám za kamerou nebo v nějakém jiném díle nebo něco. Každopádně na cestu je to tady připravený. A tady uděláme dveře, ale ty dveře budou speciální. Za prvý, nejenom samozřejmě, že ty dveře budou vidět, to umí každý tatar udělat takovéhle dveře, ale ty, ty dveře e, nebudou fungovat ani tak, že tady budou po stranách ty pistny. Dost často tyhle ty dvakrát dva dveře mají tady po stranách takhle vidět nějaký ty dva pistny, které se nám pak vysouvají a ty vlastně pak vysouvají ty dva bloky tady dopřed. A já jsem našel na YouTube, snažil jsem se to vymyslet, nepovedlo se mi to, přiznávám. A našel jsem od uh, hráče Mambo Jumbo, pravděpodobně ho znáte, absolutně skvělý, skvělý 2 x dva dveře, který se dneska postejí A ty dveře se nádherně otvírají a hlavně jsou úplně neviditelné, což znamená, když se otevřou, tak nemáte posnách ty písny. Ty písny, no mé se schovají taky, což mi přijde absolutně geniální, absolutně nejlepší 2 x dva dveře, který jsem kdy v životě viděl. Strašně jednoduchý, strašně efektivní, fakt nádherný dveře, musím říct, že ty, no jak říkám, nejkrásnější, nejlepší, nejjednodušší, nejchytřejší, dvakrát dveře fakt Mambo jambo je absolutní frajer v tomhle co, co, se týče tady těch věcí. A to je komparátor, to nechci asi samý repeater jenom, ale 24 bude málo, ty si budeme muset přidělat. Já mám ještě na začátku, jak řeknu ty změny, které jsem udělal natěžil jsem si nějaký zlato, byl jsem ve zlatý farmě, dodělal jsem kopuly, udělal jsem tam ty cesty, připravil jsem to tam, zastavil jsem to tam, tam to jsme teď viděli. Natěžil jsem si nějaký zlato, byl jsem ve zlatý farmě, protože jsem si říkal, že by to chtělo už nějak udělat. Další věc, co jsem, nebo že mi docházelo zlato. Další věc, kterou tady vidíte, dodělal jsem mapu lidi, upravil jsem, dodělal jsem celou mapu, mapa je hotová, zase nemyslím si, že by to byla věc, kterou bychom museli dělat nějaký jiný díle. Co mě překvapilo je to, že jsem si musel spoustu těch oblastí znova objevit, třeba i tady ty koně, i vesnici, i tady ta kopule tady prostě se neobjevila sama, to jsem musel znova jakoby objevovat, takže to jsem udělal taky, je to krásně celý takhle objevený, myslím si, že nám to takhle stačí, to je další věc. A další věc, co jsem udělal lidi, je, že jsem zkontroloval osvětlení po okolí, snažil jsem se to projít, udělal jsem i nějaký vrty a tak, takže zase naše farma by měla být efektivnější, to mi zabralo asi nejvíc času osvětlení lidí, dělat osvětlení je zlo, je to fakt zlo dělat osvětlení, nikomu vám to nepřeju. Další věc, kterou jsem udělal, já jsem fakt makal jako svět. Já fakt jsem nekecal, že jsem se na dnešek připravoval, jsem hrozně moc na ty ohlasy a fakt věřím tomu, že to oceníte. Vím, že už minule tam byly nějaký drobné stížnosti toho, že už bych začal, mohl začít něco dělat a nebojte se, fakt minulý díl byl poslední a teď se do toho opřeme hrozně. Mazlík, opravil jsem mazlíka, mazlík nefungoval, měl by být opravený. Nevím, proč to tam udělalo to, že, by tam, že to tam házel nějaký bloky navíc, ale teď on by měl být opravený. Můžeme se jenom tady někde jít podívat. A další věc, co jsem udělal s mazlíkem, je ta, jede to, jede to, že jsem ubral, tady vidíte, že mám 300 šutrů. Z každého toho, z každé vlastnosti, jsem ubral jedno, jeden ten stak shooter, což znamená, že bude třeba ty o pětinu, o pětinu bude rychlejší, o pětinu bude rychlejší, což znamená, nebo náročnější, že bude spotřebovat to uh, ty suroviny rychleji, což znamená, že by to mělo být náročnější teď udržet při živu, zkusíme, uvi, uvidíme, jestli mi to takhle půjde, jestli jo, tak to bude super, jestli ne, tak ne. Takže natěžený zlato, kontrola osvětlení, dodělaná kopule, dodělaná mapa, opravený mazlík. Jo, další ještě věc tady mám. Dodělaný ten kopec tady, mimochodem, ten kopec tady jenom. Já jsem hrozně naspídovaný lidi. Já jsem se tak strašně těšil, až vám to všechno ukážu. Doufám, že z toho máte radost. A tady to je prosím vás jenom dočasný, protože nevím, až tady budeme stavět tu farmu na dřevo, nevím, jak bude vysoká. Ten kopec potom určitě budeme opravovat. Takže ten, neberte to jako finální verzi, je to spíš jenom, aby prostě, když někdo přijde nový, tak od dnešního dílu nebude prostě vědět, že tam je ten vchod. Prostě pokud se nepodívá na tady ten díl, tak to nebude vědět. Což mi přijde, jako super. A ještě jednu věc jsem udělal, za který podle mě budete mít taky radost rávy, taky radost práce. A to je to, že jsem konečně uh, se hecnul a taky jsem vrátil pavoučka do našeho mauzolea. Respektive mauzoleum je teď ne, že kompletní, ale je prostě hotový. Jsou tam ty movové, které by tam měly být, což znamená, je tady creeper výbušný, je tady skeleton, nevím jaký, jak se jmenuje, tady ten skeleton. Přidal jsem tady toho pavouka. Já si myslím, že on tady chcípne pomocí těch pavučin. Uvidíme. A je tady klasický zombík, což znamená, máme krásně všechny čtyři základní uh, útočné moby tady máme v mauzoleu, což je super. Takže, huu, mega, mega, prostě jsem mega šťastný, že jsem se do toho konečně vrhnul. A ještě než se pustí do stavby těch extrémních dveří, super, hyper, libojí dveří, tak musíme udělat jednu věc, a to je to, že to odstraníme z našich tabulek. Protože teď sledujte, kolik nám tam toho zmizí. Teď fakt jakože, fakt jsem strašně rád. Takže, kontrola osvětlení, šup, zkontrolováno. Chtěl bych ty kontrol osvětlení ještě jenom říct, že to nikdy nebude dokonalý. Podle mě je to strašně těžké to osvětlit a prostě to nebude dokonalý, ale beru to tak, že jsem se tomu fakt věnoval a myslím si, že to jako je docela v pohodě. Mapa, šup, díky, mapu hotovou. Uh, okolí základny, to si úplně nejsem jistý, to ještě z kontrolu, loď přístavu nemám, vylepšení informy, chlostní cesta, sakra. Ještě tady mám něco, porodní království, Mausoleum. Mausoleum máme. Beru to taky, že je dodělaný někdy si tam to. Automatické farmy. Ještě tady něco jsem měl. Doplňovačka KPZ, to taky máme hotový. Tak, super. Takže tady to všechno máme hotový. A tady nás čeká ještě tyhle ty úkoly, začneme je pěkně odbourat. A teď už se pojďme pustit do stavby těch redstoneových dveří. Já si to tady všechno e, vezmu. Já si myslím, že nepotřebuju žádný ty. Já potřebuju udělat ještě jednu věc. A to je to, že potřebuju udělat nějaký ty, respektive potřebuju udělat poměrně hodně těch redstone repeaterů, protože si myslím, že ten časovač z těch, z těch, na ty dveře, tak bude udělaný právě z, ty ještě potřebuji nějaký styky, bude udělaný právě z redstone, redstone repeatru nebudu to nějak dělat složitý, myslím si, že to není ani potřeba. Takže uděláme prostě a jednoduše redstone repeatery a myslím si, že to bude takhle v pohodě, tady si udělám nějakých 18, to by mohlo stačit 38, to by mohlo být v pohodě, ještě si uděláme nějaký torčky teda, když už to tady mám, tak tohle to by mělo stačit. Moment, tak sválně to dělám tady ve videu, aby jsem jenom tady nemluvil, takže uděláme tohle. Ha, doufám, že to zvládnu postavit z hlavy. Potřebuju tuším, že čtyři, čtyři klasický pisny a x, uh, x styky pisnů, nějaký redstone, nějaký redstone bloky, nějaký spouštěč, nějaký tohle, tohle, tohle. Já si myslím, že mám všechno, nějaký bloky. Já přemýšlím, co jsem ještě udělal. Tu kopuli jsem dostal, snad jsem vám řekl všechno, jako udělal jsem toho nesmysl úplný. Já jsem fakt na sebe úplně hrdý, podle mě mám všechno. Podle mě mám všechno. Já teda radši vezmu ještě ty, uh, nějaký enderperly, kdyby je náhodou potřeboval. A podle mě mám snad, doufám, i všechno. To nepotřebuju, nepotřebuju komparátor, nepotřebuju. Snad to mám všechno. Tak, a jdeme se pustit do stavby těch dveří. Já, abych vám to ještě ukázal, jak to. Já se půjdu vyspat a ukážu vám ještě v kreativu, respektive ve vedlejším světě, jak ty dveře fungují, abyste to viděli, tu představu toho a tak, protože mi přijde strašně zajímavý, strašně pěkný. Fakt říkám, nejsou to obyčejné dveře. Že obyčejné dveře, když vám to ukážu teď, no, já to tady vypnu, půjdu do kreativu, l -l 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 tady, tak, podíváme se sem. Tady jsem si to ještě zkoušel třikrát postavit, abych to uměl. <laughs> a obyčejné dveře, takový ty klasický, dvou, dvou vypadají takhle většinou. Jo, vypadají takhle nějak, což znamená, že fungují na tomhle principu, nebo dost často fungují, neříkám, že jsou to jediný. Dost často fungují na tomhle principu. Jo, tady máte nějaký, tady máte nějaký, eh, nějaký takhle vchod. A ty dveře fungují tak, že vy to tady zapnete, což znamená, udělám to třeba takhle. Vy to tady zapnete, šup, tady nám takhle, jo, tady přidáte, přivedete ten uh, redstone do tady těch čtyř a pak přijete redstone tady do těch, tady do těch jakoby horních a spodních, já vám to ukážu teď velmi jednoduše a tímhle tím způsobem vlastně, jak já bych to mohl tady teď udělat, bych to mohl udělat takhle, ne, tady když je spustím, jak by to mělo jít, tak se to zašoupne. Jakmile já tady odstraním tohle, tak se vyšoupnou tady ty. Jakmile odstraním ten signál tady, tak se vyšoupnou tady ty. A jakmile, jo, to znamená, takhle se to zašoupne. A jakmile odstraním signál tady z těch, tak se zašoupnou tyhle a tyhle. Jo, a vlastně se to vrátí. Ale problém tady těch dveří je ten, že tady potom jsou takhle vidět ty dva pistny. Tady ty dva pisny, když pak procházíte těma dveřma, tak jsou tady takhle vidět. Ať hyzdí to prostě. Je to humus. A tady ty dveře, které jsou tady postavené, tak umí udělat to, že ty pisty nebudou vidět. Protože já vám to chci tady teď vysvětlit, pak už to vysvětlovat nemusíme. Protože tady mimo to je to trošku jiný systém. Ty spodní pisny se chytře vysouvají tady dole, protože se jenom vysunou tady nahoru. A ty horní pisny jsou teda jenom jedny. A aby ten pisten horní tam nebyl vidět, tak jsou tady, tady ty dva, dva klasické pisny, který ho vlastně vystrčí pryč tady ten piston vystrčí pryč a jakmile já to zapnu, tak nejprve oni tady ten piston, tady to vysouvá, se strčí dolů a pak to zavřou. A jakmile se to zase zavře, tak oni ho zase uklidějí, což je absolutně geniální, teď si to můžeme ukázat, že já to pustím, tak oni ho sesunou tady dolů, tady ten piston, který vystrká vlastně ten, ten přední blok, tady ten blok, tady ten piston, oni, vlastně oni vystrčí a jak já to uklidím, tak tady ten zase spodní, ono se to nejprve zašoupne a tady ten spodní ho vyšoupne pak nahoru, tady ten, aby nebyl vidět, což znamená, vy tady potom procházíte, vy si tady uděláte takhle tu stěnu, takhle a vlastně procházíte úplně nádherně čistou chodbou, což mi přijde absolutně geniálně, jako mambo jambo, jako respekt, tohle je absolutní nesmysl a prostě takhle na tomhle principu to funguje a ta chodba vypadá pak takhle nádherně čistě, nikde tam nejsou humusácký pistony, nejlepší dveře podle mě, můžu vám to znovu ukázat, když půjdeme tady odsaď, když půjdeme tady odsaď, je to úplně, je to úplně takhle čistý, já to teď tady vypnu a ty, já vám to ukážu tady z druhé strany ještě, abyste to viděli, protože to je, to je prostě nádera. Tak, Takhle se to zašoupne, jsou tady a udělá to a jsou pryč, to je nesmysl tohle, to je tak strašně skvělý a teď jenom doufám, že si to dobře pamatuju a že to zvládnu postavit, ten princip já všechno chápu, ale jsou to poměrně složitý dveře, i když jsou to jenom dvakrát do dveře, doufám, že to zvládnu postavit, ale fakt musím říct, že fakt nádherný dveře, jinak mimochodem tady možná uděláme ještě jeden vstup tamhle na kraji sem, jo, ještě přemýšlím o tom, že tady do té naší farmový, Místnosti, že uděláme ještě jeden vstup. Tady frér je, furt všechno funguje, to je v pohodě. A přemýšlím, že sem uděláme ještě jeden vstup. Nevím, uvidíme. Ale každopádně, teď se pojďme pustit Chů, do toho, do čeho jsem chtěl, a myslím si, že to bude trošku složitý. Myslím si, že to bude trošku hodně složitý, ale musíme to nějak zvládnout. Což znamená, že tady máme podlahu, to je level naší podlahy, což znamená, že ty spodní dva, ty spodní dva pisny se budou vysunovat, říkám to správně, se budou vysunovat tady aby to bylo tak, že když se vysunou, tak to tady zavřou. Tady bude takhle podlaha. Tady vlastně bude takhle podlaha. To je správně. Takhle je to správně. Tak, to jsou ty spodní dva. Ty jo, já si tady radši udělám prostor, lidi. Ho, mám z toho trošku respekt, protože to je podle mě složitý. Jsem zvědavý, jestli to zvládnu postavit tak, aniž bych to musel stříhat, nebo aniž bychom to museli stříhat, protože jak víte, tak mi stříhá to... Jo, mimochodem, ještě jednu věc vám musím říct strašně důležitou, lidi, omlouvám se, ale zítra, zítra je to přesně 6 let, co natáčím na YouTube. Tohle je strašně důležitá informace a zítra v 15 hodin doufám, že vyjde strašně speciální speciál, ve kterém udělám asi nejšílenější věc, kterou jsem kdy natáčel a kterou jsem kdy na YouTube vydal. Takže se rozhodně podívejte. Fakt to nebudete litovat zítra v 15 hodin speciál šest, za 6 let na YouTube. Budete fakt koukat, uvidíte mě na Víc vám neřeknu prostě. Bude to prostě tak. Je to prostě takhle. Takhle, jak to říkám, tak to prostě a není to žádný clickbait nebo nějaký to prostě tak to bude, ale nic to se prostě uvidíte. Uvidíte zítra. Tak. Tady to náme takhle. <kly> Potom, tady uděláme ty dva, uh, ty, ty vysouvací, jo? což znamená, že tady ten, tady ty dva písničky, zajistí to, že se to vysune sem. To bude jeden, jeden pryč, jak jsem zvyklý v tom kreativu teď to. A tady uděláme v podstatě to podobné, jako jsme dělali předtím, na tom podobném principu, akorát, že to udělají jenom, jenom tady ten jeden. A ten má být o jeden vejš, to mám špatně to mám špatně. už by byla chyba, už by byla chyba. Naštěstí si toho Pedro všiml včas a zamezil tak případným budoucím problémům a potížím, protože tady je vlastně ta, tady je vlastně ta cesta, tady bude ta cesta, tudy. Tudy povede ta cesta, tak to. Tak to já jediný, čeho se bojím, je to, že mi tady bude překážet ten dopravník, ale to když tak prostě, to když tak prostě uh, dáme pryč, no. Tady to budou takhle, tady na tomhle budou ty pisny. Tak to, tohle dáme pryč. Tady na tom budou ty pisny, ty budou tady, protože ty musí být v oblok, v blog vejš, sakra pedrouši, už se uklidně. Já jsem nějaký dneska strašně ale naspíraný, já jsem se fakt tak ultimátně těšil, mega jsem se těšil na dnešní díl, že možná fakt jsem úplně divný. já souhlasím, kdyby to tam někdo psal, ale já fakt mám hroznou radost, že už se do toho konečně vrhneme. Tak, Základní věc. Nic složitýho. Další věc, kterou uděláme je ta, že tady, teda v kreativu musím říct, že se to stavilo trošku jinak. Že tady uděláme takový obvůdek malinký redstoneový. Povedeme tady takový jako C uděláme, když vám to řeknu velmi jednoduše. To C bude vypadat takhle. Jo, když se na to podíváte, tak je takový Cčko. A dáme sem konečně už nějaký, nějaký redstone. Redstone dáme sem, redstone dáme sem a redstone dáme sem. Další věc, co uděláme, je to, že si to tady teda odkopnu ještě, tak to. Že tady bude ještě jeden redstone meček a ten bude ještě o jeden vejš. Když si to tady trošku odkopnu ještě malinko víc. Ať tady máme prostor, možná bych se tady mohl osvětlit ještě rovnou. Jak jsem teď konal v tom osvětlení, tak si na to dám větší pozor. Tak. A tady budou ještě takhle dva bloky nad tím. Tady ty dva tady nebudou. Ježíš. Tady ty dva tady nebudou, tam budou. Tohle to tady nic nebude. A tady budou takhle dva bloky nad tím. A na to to zapojíme. Což znamená, že my tady uh, uděláme to, že tady dáme uh, repeater a repeater nastavený na dva tyky. Když tam položíte repeater, je to jeden, když kliknete je to dva. Na dva tyky a tady to ještě spojíme redstone. Tohle to je základní zapojení, který bude ovládat hlavně především ty horní pisny. Ale nejenom ty, ono to taky bude ovládat klasický klasické které budou vlastně zasouvat a vysouvat tady ten pistn, jak jsme si ukazovali, protože teď v té chodbě by vlastně tady ty dva byly vidět, tady ty dva krajní by byly vidět a já nechci, aby tady byly vidět. I když to je v podstatě možná zbytečný, chci to dělat jak nejlíp to půjde a proto jsem se rozhodl, že postavím tady ty dveře, aby to prostě byly úplně top 2x2 dveře, úplně top hidden 2x2 dveře, takže ten dáme takhle sem a teď já se musím hodně zamyslet lidi, jo, protože teď podle mě nastává problém, kdy já si úplně nejsem jistý, jak to tady má být vysoký a to je trošku, to je trošku problémeček. Já si myslím, že tady ty pisny, tady ty dva, mají být stejně vysoko jako tady ty dva, což znamená, že mají být podle mě tady, což znamená, že tady to takhle odkopnu a mají být podle mě tady na té úrovni, jak jsem. Tady na té úrovni, jak jsem, podle mě mají být ty, dvakrát uh, dva, dva pisty. ty další dva pisny, což znamená ten druhý piston, bude podle mě tady pod tím. Tady takhle. Tady na téhleté úrovni, a ten druhý bude tady. Jo, ten zapříčiní to, že potom, když se to zavře, tak vlastně všechny ty tři bloky posune nahoru. A tím pánem, když to představíte tady, ten piston, tady ten piston vyjede nahoru. Takže na tomhle principu to funguje. A teď už je to v podstatě, v podstatě říkám schválně, strašně jednoduchý. Protože my tady jenom postavíme takový speciálnější uh, monostabilní obvod, monostable circuit. Tykrát se doufám, že to zvládnu postavit. Ty brďo, počkej, já tady ještě odkopnu, ještě si tady udělám prostor, rychle vydržte, Šup šup, tak máme to hotový. A teď v podstatě, teď já jenom nevím, vždycky kde mám začínat. A podle mě mám začínat, podle mě mám začínat tady nad tím, říkám to dobře, a tady dolupak. pak. Ježíš, snad jo. Já teďko nikdy nevím, kdy, jestli mám začínat tady na té straně nebo tady na té straně, jestli mám začínat tý přední nebo na té druhý. No, když tak se to rozbije, ale podle mě budeme vidět, že je chyba tady. A ten druhý jde vlastně sem. A ten piston jde druhý až sem. Hoo, nebo na druhou stranu, nebo to jde na druhou stranu, když dám tady ten sem, ty krása, tak teď jsem, teď počkej, teď se musím zamyslet hodně, tak to vystrčí sem, ne, podle mě má být tady, podle mě má být tady, tady dáme blok k němu, k němu dáme blok a tady k tomu, jo, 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 a tady bude ten druhý. tady bude ten druhý ten se hned vyšoupne, jo, takhle, je správně, a tady u něj bude takhle blok, tak, skvěle, a tady z druhé strany, doufejme, to je špatně, to je podle mě špatně, nebo to je dobře? Nebo to je dobře? Ne, je to podle mě opačně to má být. Podle mě to má být opačně, sakra. Sakra, tady, tady si nejsem jistý, tady jsem věděl, že nastane problém. Tak a teď já to udělám opačně teda. A když by byl tady, ale tak to vysune nahoru. U, du, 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 du podle mě má začínat tady. Podle mě má začínat prostě tady. Tady má začínat, podle mě určitě. Taglens má začínat tady. Jo, takhle to je správně, opačně jsem to dal. Taglens. A tady bude tagens je to správně. Taglens je to správně, tak. A jo, přesně tak. Tak, tady bude blok, tady bude blok. A uděláme tady takovou věc, a to je to, že sem dáme zase, jo, už to mám, krásná práce. Tady dáme zase na dva tyky repeater, na tohle to dáme redstone, redstone tady redstone a je to hotový. Teď se to zabagne, ale potom to bude fungovat. To sami uděláme tady na druhé straně, což znamená, začínáme vepředu. A dáme sem zase redstone blok, počkejte já si ho dám tady do ruky, krásně Pedro zvládnuš to, Zvládnuš to bez nápovědy, krásná práce, tak tady, tady, a tady akorát dáme ten redstone, redstone, redstone ten, redstone blok, tak tady necháme, tady ten blok to nevadí, dáme tam ten tick 2, tady dáme klasický. nebo já ho tam dám takhle, ať to vidím, že to je prostě ten, ten blok, který tam chci mít, tady a tady, zase dáme tady uh, dust, tady dáme, Redstone repeater a tady dáme na dva tyky dáme tohle. A máme to hotový, máme to hotový, tak já to zkusím. Já to zkusím teď, když mi budou fungovat ty dveře. Doufám, že jsem mi dal na správnej. No snad jo. Ježíš doufám, že jsem neudělal žádnou velkou chybu nikde. Tak, tady si připojíme takhle. Zatím ten Redstone napojíme jenom takhle. Pak ještě musíme vymyslet, kde budeme to spouštět a tak jo. Ale já tam teď dám možná jenom. Já jich tam chtěl dát já tam dám tu redstone torči, to je v pohodě. Já chci nějaký trvalý, trvalý přísun toho, trvalý přísun, ty kráso, Pedro, no tak. Tak to, tak, tak to chci, tak, teď když to dám, tak se to zavře, la la, la. a když to dám, tak se to otevře, tralala, Pedro to zvládnul krásně, tak tady to zastavíme teďkon a máme to hotový, nice, paráda, ty krása, to jsou skvělí. to jsou tak strašně skvělý dveře, miluju, já ty dveře normálně miluju, tak, ještě to tady rovnou zakrijeme potom, vidíte jak to dodělám tak to tady rovnou ještě zakrajeme těma dřáma. Já si pro ně rychle skočím. Já jsem prostě romantik a tak jsem se ještě rychle vyběhnul tady podívat na západ slunce za naší velkou kopulí a jdeme na to zpátky. Už mám u sebe nějaký, uh, nějaký ty sleby dřevěný a tak, aby jsme tady to dodělali, protože jinak by to samozřejmě bylo vidět tady. Jo? Což znamená, já tady chci teď dodělat už pěkně, aby prostě kdokoliv už přijde teď. Od této tý chvíle, tak prostě, aby už nevěděl. Aby prostě nevěděl, že tady vůbec něco že tady vůbec něco někdy bylo, takže pěkně tady to aspoň doděláme tu cestu, ať tady prostě vůbec není vidět, tak to, tak tady dáme pěkně další bloky, tady bychom mohli dát světlo, anebo bychom to tady měli vyplnit teda minimálně. Já zkusím, jestli to, to by nemělo nic udělat. Ne, tady, jo, tady to můžu takhle vyplnit. Tady by to nemělo udělat žádný bordel. já vím, že když jsem si to zkoušel postavit předtím, takže mi to tam házelo takový trošku chyby v tom stylu, že jsem tam nechal někde blok a ono se to pak bugovalo, takže ono je dobrý uh, fakt si dát pozor na každý blok, který k tomu bodu přidáte, protože pokud to vyplníte někde blbě, tak to potom je blbý a samozřejmě tady by pak prosvítali, jo, ty, já to teďko sválně nechám zavřít asi, ne, teď to zůstane takhle, dobrý, tak, tady to, počkej, pojď Pedro, pryč, Protože tohle dáme pryč, to je v pohodě, takto to, tak to, tak to, tady to si vemu, s dovolením, díky, Kičko, takhle, tak to, a tady to máme, že jo, tady vlastně už bude ta, tady už bude ta cesta tajná, tady už povede takhle tajná cesta, tady si to ještě takhle můžeme podívat, jenom jak to bude fungovat, tak to, šup, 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 šup. tak dáme si sem nějaký torče, jenom tak jako pro zichřík. tady, a je to ono, je to vončo, a teď vlastně se to, potom se to zavře, defaultně to bude zavřený, a teď my musíme vymyslet, kudy povedeme ten zapínací obvod. A hlavně z druhé strany, já bych chtěl udělat to, že z druhé strany tady budou sleby. Teď nastává další jako složitá chvíle, tímhle tím to nekončí. Z druhé strany chci mít třeba tady sleby, a když poběžím, tak aby se mi to prostě tady otevřelo, pak se to zavřelo. A pak chci mít ještě jeden přívod, který bych chtěl dát dost pravděpodobně. Já se půjdu vyspat. Někde z baráku, prostě někde v baráku bych chtěl mít třeba tady u psů, Plácnou tady, bych chtěl mít tlačítko, nebo tady za kočkou bych chtěl mít tlačítko třeba. Jo, nebo tady zatím, třeba tady, ty, tady by bylo dobrý. Tady by bylo super tlačítko, prostě někde nějaký schovaný tlačítko, od kterého povede prostě redstone, který bude dělat, a nebo by bylo hustý, kdyby to jedno tlačítko mělo dvojí. Uff. Kámo, uděláme to tady v ložnici. Uděláme to tady v ložnici, to bude tak skvělý. Jo, co? Už dobrý. Uh, uděláme to tady v ložnici, to bude super. To bude super. Tady jedno z těch tlačítek, wow, ukaž tady. No jasný. Tak tady od toho tlačítka to povede, že jo. A máme to. Tak pojď. Doufám, že tady by to nemělo nic ovlivňovat, takže já půjdu tudy. Tudy takhle půjdu. Doufám, že to tady nic jako nezničí a půjdeme tudy. Kam se dostanu? Dostanu se sem. Což není vůbec blbý, vlastně. Tady já klidně můžu ten obvod víc, to je super tohle. Tak tady to bude mega dobrý, že jo. Wow. Wow, a to tlačítko prostě bude spouštět ten tajný vchod. Lidi, já mám mé, takovou radost z toho. Tady to vůbec být nemusí vidět, že jo? To tlačítko povede pěkně. Tak, takhle. Dáme si sem takto. Dobré. Tak já jenom vyzkouším jednu věc. A to je to, že to tlačítko mi tady nic neovlivní, ale podle mě ne, protože tady je jediný, co se zapíná, je tohle, tady jinak zatím nic jiného není, což znamená, já když to zmačku nebo mi třeba, nic se nestane, co to cvaklo, jo, to cvakne jenom to tlačítko, dobrý, a tady já to teď vlastně můžu zadělat, že jo, to víš, to víš, tak to! lidi, tohleto je, no mé, tohleto je skvělé. Tohle je tak strašně skvělý. Tak a teď, ale já tady potřebuju. Já jich tady potřeboval trošku jako jít níž. Jak to chtěl asi podkopat tady. Já asi třeba tady takhle. Tady by to mohlo být jako bezpečný relativně. Co? Půjdeme tudy. Jaj, to se mi nelíbí. Já radši klesnu ještě níž tady. Já radši klesnu ještě níž. Uh, já to vykopu, lidi, a ukážu vám pak tu cestu, až to bude mít vykopaný. To bude určitě zajímavější, než to tady kopat s váma. Já jsem vám chtěl ukázat jenom, kam jsem se dostal. Vlastně. Já jsem tady kopal chvíli jenom dál. Tady už jste to vlastně viděli a dostal jsem se pěkně sem, což mě přijde jako vlastně špatně. Což mi přijde jako špatně, že já bych tady neměl jako mít uh, to vidět takhle. Což znamená, já tady pravděpodobně, aby to prostě nebylo vidět, i když tady můžu asi. Tady je to takový skovaný ten redstone, ale zas by někdo mohl to odhalit. Uh, ne, dám to tudy, dám to normálně tudy, dám to normálně tudy. Normálně to nebo to vezmu tady okolo. Ať to prostě je fakt skovaný, ať to prostě není vidět. Asi jo, asi to vemu tady tudy mé okolo. Nomé regulérně to vemu tudy okolo, aby to prostě nebylo vidět. Tudy takhle. Prostě to povedu v, v kousek vedle a uvidíme zase, kam se dostanu. Dobrý, jdu to vykopat, už smrčím. Já musím říct, že mám tady mega štěstí, protože podívejte, kde jsem vylez. Přímo tady vedle toho, což je podle mě super, že tady jenom snesu ten redstone vlastně dolů, tady ho jenom stáhnu takhle dolů a ten to bude zapínat a do toho vlastně zapojíme jenom nějakých pár pár prostě redstoneových repeaterů. Za stolik bych to jako nehrotil. Tady v podstatě my si můžeme napojit kdekoliv my si můžeme klidně napojit tady a prostě tady takhle ten, ten signál svést dolů. Tady. Tady už můžeme dát třeba jeden redstone repeater, jenom tak pro zichr nastavit to na 4 tyky. Dal bych je sem tak nějak, všechny to ještě vychytáme. A stejně tak uděláme odbočku potom tady, která bude mít třeba taky nějaký spoždění. A tady prostě velmi jednoduše jenom dáme, musí to být tak, to jsem ještě zapomněl, tady to musí být defaultně to musí být vlastně zap, jakoby vypnutý, nebo jakoby zapnutý, což znamená, my tady budeme invertovat torči, velmi jednoduše zase, tady do toho napojíme takhle, tady dáme torčku, Tímto vlastně stačí, tím to celý invertujeme, udělá to to, že ty dveře budou permanentně zavřený, a když já půjdu, tady z té strany to teda nevypadá moc hezky, to jako musím uznat, ale to je prostě úděl těch dveří, ale když se potom zašoupnu, jak to vypadá hezky, mě prostě přijde dobrý. A tady v podstatě uděláme jenom to, že tady já dám, já nejen třeba tady, to je jedno, tady dám uh, klasicky ty bloky a pod ty navedu vlastně ten redstone tady. To je vlastně úplně všechno, pod ty navedu tady ten redstone a vlastně když na ně šlápnu, můžeme sem dát třeba taky nějaký spoždění, jenom jako vyloženě to pak můžeme načasovat, jo, tohle. Dáme sem třeba čtyřkový spoždění, jenom aby to jako bylo v pohodě. dáme se redstone a tím pádem máme tady to zapojení a pak musíme přijít ještě z druhé strany. Já bych mohl udělat, kdyby to šlo, což nejde, tak bych mohl udělat nějaký ty pressure plate, můžu udělat z tohohle, můžu, můžu udělat kamený. Tak já zatím udělám, já zatím udělám dva kamený, jo, já zatím udělám dva kamený pressure platey. A tě máme. Ty budou tady, já potom poběžím. A to... Čo, jak to mám načasovaný teďkon, viděli jste to. No, tak takhle. Přesně takhle, což znamená, wow, tak to, to jsou zkušenosti prostě lidi. To jsou všechno zkušenosti, to přijde časem, jo, to nejde hned tohle. Prostě poběžím domů a jenom běžím. Wow, úplně ideálně, super. Tak a tohle to podobný, my potom potřebujeme napojit tady, jo. A já se vrátím zpátky tady tou cestou, ukážu vám ji ještě, je to strašně easy. Myslím si, že jsem zvolil, měl jsem velký štěstí, teda podle mě, protože takhle jsem si to nepřestal úplně jednou, že to umístění mi přijde super, to umístění tady mi přijde reálně úplně skvělý, úplně geniální. Mít to tady, to je prostě dokonalý, ne? To je prostě úplně, to je prostě tenhle čudlík, to je tak skvělý. Ježíš, to snad není možný. To snad normálně není možný. Já jsem vůbec nevěděl, kde to dám, a tady je to úplně absolutně totálně geniální. Já tady dám jeden repeater rovnou. Naplácám jsem teďkom všechny, jednoduchý. Naplácám jsem je teďkom všechny, tady jenom slezu takhle dolů. Ať vím, že tady, že tady, stačí, tady dám třeba další, což znamená, to jsou dva. A jedu dál, jedu dál tady. Tady dám ještě jeden třeba, ať jako máme jistotu, že to došáhne. To jsou tři. Protože to spoždění bude muset být, pojďme si to přiznat, strašně velký. Jsou čtyři, pět, šest, sedm, osm, dvacet devět, devět, třicet. A ty dva si asi nechám ještě, protože já tam nedošáhnu. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A já mě došly, té je 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tady dáme jeden. A ještě uděláme raz, dva, tři. Nějakých 32. Nějakých 32 by to mělo být. Repeatru. Nebo je to repeatru. Teďkon. Plus minus bambus. 33, 32. Já dám ještě jeden třeba. Tady mezi to. Dám třeba jeden sem. Takhle. 32 repeaterů, 33 ripítrů na 4 tyky. Uvidíme, co to udělá na čtyři tyky, což je jako velký spožní. a my to teď musíme vychytat. Co je výhoda tady toho spožďovače je ta, že se ty dveře otevřou jenom na malou chvilku. Což znamená, frér, když nebude vědět, že tam má utíct, že tam má prostě běžet tudy, tak ty dveře se otevřou třeba jenom na vteřinu. Což znamená, že to bude načasovaný, takže to zmáčknu a musím k těm dveřím hned běžet. A blbý je, že nezjistím, jestli k ním doběhnu jako, no takhle, zjistím, doběhnu tam pozdě. Jiná možnost jako není, když to nestihnu, tak doběhnu pozdě. Takže má, jdeme to teď tady zkoušet, když tak budeme muset přijat repeatry. Pouštím a běžíme, jo. Pouštím a teď běžím a teď je to závod. Teď je to závod, teď to jede. Tak, a teď musíme zkusit, jestli tady, když se otevřou, jestli já aspoň uvidím, se otevřít. Du, du, du. To si Země, země, děláš srandu, že by to takhle vyšlo. Tak to není možný normálně. Viděli jste to? No, tak máme o toho. Super. Dobrý, tak takhle. Jestli jsem něco čekal, tak rozhodně ne tohle. Pojďme se na to podívat ještě jedno. Já to zkusím ještě jednou. Tady otevřu krásně, proběhnu. Parádička, ty wow. Takže... Oh. Moment, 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 moment. moment. Uno momento. Nazdar. Nazdar. Ještě umři. Ježíš, vedle. Teď umři. Tak, super. To je to moje osvětlení, mimochodem. Lidi, tak já jsem za dnešní díl je mega povedený, podle mě. Takhle, takovýhle štěstí, podle, to už je jenom mé štěstí, jako tohle. Jo, to, pojďme si to přiznat. Tak máme tajnou chodbu. Tajná komnata byla znovu otevřena. Nepřátelé, dědice, ty, brdio. Sledujte to, úplně parádička. Kliknu a běžím. A běžím. A otevřu se úplně přesně, mám to prostě načasovaný. Takže já tam doběhnu a oni se přesně otevřou. Prostě nesmím se vůbec zdržovat. Což má ten típek, pokud to nebude vidět ten, ten někdo, tak prostě to v životě nemůže zjistit. Jo, to nevadí, že jsem tady ty konce zdržel malinko, to nevadí. Zase někdy se mi to může povést trošku pomalej a tady jdu zpátky a tady se otevřou úplně nádherně a zašoupnou se. A lidi, tak já jsem absolutně nadšený. Absolutně nadšený jsem z dnešního dílu, protože máme úplně nádherně tohleto vymyšlené a vyřešený a tady to nechávám, protože tady je takhle blbě, Takže to opravíme. Tak dobrý díky. A wow, tak tohle to máme hodně vychytaný. A tam můžeme potom doběhnout. To já někdy na designu pro mě za kamerou. Každopádně, pro dnešek to bude všechno. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. Fakt doufám, že oceníte tady tu snahu, protože dnešní díl byl absolutně našlapaný a postavili jsme strašně skvělou věc, za což jsem hrozně rád. A Vode dneška, pst, nikomu to neříkejte, vy co jste to viděli, buďte rádi, že to víte, vy co jste to neviděli, tak máte smůlu, ani to nevíte, že máte tu smůlu. A prostě, ať si kdokoliv, ať si sválně pátrají ty noví, ať si pátrají, jak se tam dostat do té kopule. Já se říkám, že tam budou kopat díry, až si stáhnou ten svět a podobně, ale, no když já to budu ukazovat v tom videu, možná někdy, no dobře, no ok, už mlčím. Každopádně, zítra v 15 hodin se nezapomeňte podívat na ten speciál, Doufám, že se vám to bude líbit. Na to fakt určitě nezapomeňte, dejte si nějaký zvoneček u mě na kanál a tak. Pokud nemáte odběr, to a taky. Pokud se vám tady to video líbilo, určitě dejte like. Fakt budu mega moc rád za co nejčí to like, -u. Doufám, že to oceníte tu přípravu, která podle mě fakt byla vidět. A já se na vás budu těšit v příštím díle, kde zase vymyslím nějakou super věc, protože teďkon mám hroznou chuť a touhu se posouvat strašně moc dál. Možná bych chtěl příště postavit tu loď, ještě uvidím. Každou podležek, to bude všechno. Mějte se fajn. Ještě jednou děkuji moc za a užijte si zbytek neděle. Ahoj.